Dobré ráno, právě tady dělám melonce lívance ke sváče. Je to vlastně vajíčko, banán a trošku bioovesných vloček a mandlový mlíko. Ahoj, vítám vás u nového vlogu. My vyrážíme... My se vyrážíme podívat tady poblíž na takovou starou faru, kde otvírají, nebo dneska je den otevřených dveří nového mateřského centra a budou tam teď od října kroužky a pro batolata by tam měly být jakoby tanečky nějaký, básničky a hraní na nějaký hudební nástroje, tak se chci na to podívat, pozeptat, případně teda Meloni zkusit přihlásit, že bychom to ve čtvrtek šli poprvý zkusit. No, už děláte na ní? Co s tím, víš? Zdravím z lesa, nebo zdravíme, jsme tady s Meloni, s mýma rodičema. Vyrazili jsme do Kerska na golf adventure, tak vás beru sebou, jinak je neděle a je krásný počasí, asi 14 nebo 15 stupňů, sluníčko, tak toho nevyužít by byla velká škoda a čekají nás ještě nádherný dny. Koukala jsem, že od středy bude až 18 stupňů a sluníčko, takže užívejme hezky takhle ten začátek října. Pojď se podívat na ty krásné chaloupky tady. Taková mini vesnička celá. Výřivka, ohniště. Tady se dá přespat, no. Krásný. Šlapi, šlapi. A jedeme, a jedeme. Oh, ahoj. Všimli, ty jsi ho objevila. Co to je? Prasátko? Malá mu děláš?
Máme po pondělní józe. Akorát jdeme k autu. Dneska jsem tam Melanie koupila i tyhle ty rukávky sebou na Anquilu. Četla jsem o nich, že by měly být jakoby jedny z velmi bezpečných. Tak vyrážíme směr domov. Já mám v plánu naložit, mám tam vyndaný kuřecí kousky od večera v lednici, rarášky. Ale samozřejmě mi na ní chybí ingredience jako sojová omáčka a pivo. Já jsem v plánu teda to jít teď koupit, ale přiznám se, že se mi teď po druhé už do Penny nechtělo. Byli jsme tam ráno před jogou pro kajzerky, protože Melanie chtěla. A teď po druhé se mi tam nechtělo a nevím, jestli se mi teď bude chtít vylízat u Teska. Znovu nás oblíkat do bund a poutat a tak. Takže přemýšlím, že to naložím nějak jinak. Že si prostě rychle vygoogluju nějaký recept. A prostě možná jenom do olivového oleje, citronová šťáva, nevím, nějaký rozmarín nebo něco. Uvidím. Každopádně joga dneska super. Dneska byla Melonka vyspalá, ona teda stávala v 5:30, ale pak ještě to v 7 do 8 zalomila. Takže byla dneska vyspalá, tak jí to bavilo celkem. A musím říct, že za poslední 3 lekce dneska to bylo asi takový nejlepší, že právě nebyla ospalá. No. Teď má už svoje kokínko, tu hyptyčinku, kouká vzadu na pohádky a jedeme teda domů. Máme tu další nový den, my jedeme na cvičení z kočárky, já už jsem se vám včera vůbec neozvala, nějak už mi to vypadlo potom. A dneska mám v plánu, potom až dorazíme, tak bratr si objednal, že bych chtěl, abych udělala mac and cheese, to je takový to americký jídlo. V podstatě, kdybych to řekla zjednodušeně, kolínka uvařený, že jo, se smetanou, s nějakým bešamelem nebo to a zapečený cheddarem. Takže pokud je Melonka usná a bude čas, tak to všechno udělám. Dneska se to láme, dneska už teď leze sluníčko a bude snad hezky až do konce týdne. My teda zítra máme očkování, ale ve čtvrtek máme pramínek, zase to centrum. No a pak bychom chtěli vyrazit do Lysí, protože tam budou zvířátka na výlet. Ve čtvrtek mám taky večer schůzi na bytě. Takže se zastavím, ano, zastavím se na bytě a vezmu vás určitě sebou. No a tenhle ten týden mi má taky přijít plno balíčku, s vámi něco rozbalím, tak to je tak ve zkratce. No a my teď vyrážíme a já se vám přihlásím asi opět po kočárcích, nebo až odpoledne uvidíme, až budu vařit. No a protože Melonka podle plánu usnula, tak tady už si rozpouštím máslo a budu dělat bechamel na objednaný mac and cheese. Holky, tak jsme zpátky z kočárku, Melonie spinká po obídku a já tady teda dělám bráchovi mac and cheese, moje první mac and cheese, takhle domácí a ne z polotovaru, protože na Anquile občas Mikey mu je dělám, ale on se tam dělá z polotovaru. Takže když to bude dobrý, tak to je jeho oblíbený takový jakoby cheat meal, když ne jí jakoby zrovna čistou stravu, nějakou jako rýži a kuřecí, jako správný trenér, tak když si chce prostě tak jako zaprasit česky, tak mac and cheese je jeho oblíbený, tak mu to tady v Čechách udělám, když se to povede, uvidíme, jak to brácha zhodnotí, no. Ale jak jsem vám říkala, jsou to v podstatě bešamel, kolínka, bylinky, cheddar. Teď jsem tam dala ještě trošku smetany, jo. No, dělám to na kokosovém oleji, teda ne na slunečnicovém, ale je to prostě prasárnička. No a teď to dám do trouby ještě zapít. Už se mi to peče a zapomněla jsem zmínit, že je tam vlastně lžíce plnotuční hořtice a muškátový oříšek, ale určitě na internetu bude spousta receptů, kdybyste někdo chtěl zkusit, anebo jestli někdo máte doma něco jakoby vymyšleného a děláte něco podobného, tak mi klidně receptík pošlete, já to vyzkouším. Smela jsem to i nádobí, protože bych těma hrncema
zaplnila úplně myčku. No a teď si jdu udělat zasloužený kafíčko a ty nechty teda už mi drží docela dlouho teď, ale dneska, nebo včera jsem jeden tady ten stomil, tak si ho budu k tomu upravit. Zlomený nehet opraven. Používám teda tuhletu paletku podzimní od toho Bury Bury. Jdu to tady sklidit a jdu stříhat vlogy. Tak a dílo hotovo. Zdravím, dneska už máme středu a my dneska budeme mít pak jako asi odpočinkový odpoledne, bude krásně, tak budeme na zahrádce nebo půjdeme na nějakou vycházku. My právě teď jdeme z očkování, tak usnula a měla rok a půl prohlídku, tak jsem ráda, že je všechno v pořádku. Ještě nás čeká pak poslední očkování ke konci října. A pak už pana doktora nemusíme vidět až do 3 let, tak snad ho nebudeme do té doby potřebovat. Musím zaklepat. Tak jo, ještě jsem se stihla umýt hlavu, než se Melonka zbudí teď. To jsem ráda, protože už to bylo fakt jako zapotřebí. Určitě slyšíte, že za mnou tady někde zase jezdí Božka a u nás opravdu ten vysavač jede téměř denně. A já jdu teda ukončit tenhle ten vlog. Děkuju vám za sledování, děkuju vám za zpětné vazby. Přeju vám hlavně teď v tom říjnu pevný zdraví. No, užívejte teď sluníčka ještě, pořádně se ho nabažte, protože nás čekají úplně fantastický okolo 20 stupňů teplý odpoledne. Moc si to užijte a uvidíme se zase příště. Ahoj!